Ahoj, já jsem Ksero, vítám vás u dalšího videa. Uh, dneska začínáme v garáži, protože dneska vám dám kompletní pohled na pravděpodobně nejvíc teďka aktuálně rozbitý tank ve hře. A je bez pochyby nejlepší týr 8 tank. A to pozor, je to tech 3 tank, co je nutno podotknout. Uh, duplikuje se nám tady fenomén, jako když nám přidali přebafovaného chariot týra, který byl brutálně broken. Já si myslím, že Emily Brook ještě víc. Uh, řeči teda o osmičce v linii na krana, o Emilově 1, protože za první tady je podle mě Buk, který ne nemá být týr, týr 8, ale třeba jako by 9, úplně klidně, by to mohla být devítka, úplně bez problému, kdyby měla třeba trošku větší pene, trošku víc HP, nějaký malinký změny, ale principiálně te ten tank, jak funguje, tak by i desítka by to mohla být, kdyby se jako trošku upravili staty. Uh, tenhle ten tank totiž kombinuje Ale naprosto všechno Tady ten tank nemá jedinou slabinu Ten tank nemá fakt jedinou slabinu uh, Čím bych začal? Začal bych třeba pancířem uh, Můžeme si tady rozebrat malinko pancíř uh, Mám otevřenýho teda Emila v uh, Blitzhangaru uh, Ten armor toho tanku je naprosto šílený Na věži uh, 250 tady ty čík jsou auto vrchní plát má prostě 270, lower plate je weak spot, ale vy ten tank hrajete prostě na hull down, jste hrozně malinký, to znamená, že vy ten spodek schováte za úplně jakoukoliv, jakýkoliv kamínek a máte 10 stupňů deprese, takže když hrajete takhle, vrchní plát autobounce, pro osmičky devítky, věž auto <laughs> prostě ten tank je nezničitelný ve správných pozicích, uh, má troll boky, jak svině, <laughs> Uh, reálně s tím tankem se dá velmi dobře sidescrapovat. Uh, má velký pásy, takže to funguje částečně jako Space Armor samozřejmě. A, ale dá se s tím sidescrapat. Vidíte, že uh, třeba bude nějak takhle. Výždě spoza baráčku, 300 mm prostě na boku ty boky mají 80 mm, takže jako samozřejmě, když se na ten tank nějak dostanete opravdu na kolmo na bok, není problém, zadek, slabě na hečka, pozor, sem do věže vzadu dostává velmi rád ten Emil a vlastně i druhý Emil a krán munici, takže na to si dejte pozor, prostě vždycky stůjte při, jako vůči enemákům čelně, nebo prostě, když nemůžete čelně, tak se snažte úhlovat, vrtět se, fakt to funguje. Na super testu, nebo respektive testři měli velmi nedávno Emila 1951, což je prémiák, který je statisticky ještě lepší než tohleto. Oni to samozřejmě, protože to bylo hrozně OP, prostě testři na tom posílali 3,5 tisíce při bitvách, tak asi to přijde do hry hodně ponerfovaný, ale na tohodle Emila jsem hodně zvědavý, takže asi bude v bednách, ale já pro něj půjdu, protože si myslím, že by to mohlo být fakt pogrs. Tak, Uh, to by byl teda armor, další výhoda je pohyblivost, ten tank má sice maximálku v úhozovkách jenom 38, pardon 35, ne to je maskování, uh, koukám špatně, jo 35 km hodině, ale máte prostě super forsáž. Vy máte prostě superforsáž, Takže když vozíte delší trvání. Tak prostě na 19 vteřin uh, máte maximálku o 10 víc, to znamená 45 jedete, strašně, strašně svištíte, strašně rychle couváte. Ta superforsáž je strašně, strašně pokčem doplněk. Uh, když už jsme teda u, u, u těch doplníků máte teda ještě přesnost, uh, ten tank má skvělý gun handling. Uh, kruh se za pohybu moc nerozměřuje, když doměříte. Uh, tak to dílo je fakt přesně uh, 03.2 na Heavinu s alfou 320, to je jako úplně nádherný, ale vy máte prostě přesnost, takže můžete na 26 sekund uh, zapnout prostě přesnost a asi víte prostě, jak funguje přesnost, jako ten kruh je tak malý, že v podstatě nejde jako tu ránu neprobít, neproměnit, i kdybyste trefovali prostě pixel spot, tak to prostě trefíte s tou přesností. Uh, dělo má 10 stupňů deprese, to je to, jak jsem říkal, takže můžete hrát v podstatě úplně úplně kdekoliv. Uh, celkově to dělo, když se na ně podíváme, je to devítkový dělo, uh, ráže 105 uh, mm, alfa 320, uh, slušná pena 228 na AP, stačí to povětšinou, když nestačí, máme tady trochu silnější CRK 254. Uh, je to zásobník, tři rány uh, v zásobníku, to znamená 960 barst, tři rány interclip, 21,5 vteřiny reload, uh, 2100 dpm. -ko. Což uh, je to. Ten tank nemá dpm, ale actually má, uh, actually má větší dpm než ta devítka a desítka, uh, což je takový jako vtipný. A, a tak, no, takže to, to, to je jaký ještě slabiny by mohl mít ten tank, když jsem řekl, že ten tank žádný slabiny nemá. Ještě mě jedno napadá, když si porovnáme osmičkový heviny, třeba takhle, porovnáme si třeba Emila a Revko. Na první pohled vidíte, že ten tank je prostě jako třeba dvakrát menší. Porovnáme si Emila s nějakým, s nějakým metkem, třeba s Panterou. Pantera je větší, dobře. Třeba s Projetem. Protože je stejně velký a pro, je malý tank. Takže prostě ty švédský heviny Hrozně moc benefitují z toho, že jsou strašně malinký. Krán je prostě 2,5x dva a, dva a menší než, než, než mouse. protože fakt jako malinkatý. Takže vy, jak jste malí, tak kdekoliv se schováte a prostě koukáte do věží, která je ale prostě strašně špatně probitelná. Uh, pustíme si 3 replaye uh, s tím Emilem. Jsou to hodně pěkné bitvy, doporučuji je zkouknout celý. Jsou zahrány na včerejším streamu, kde jsem ten tank stovkoval. Po Podařilo se mi ho ostovkovat na uh, přistoupit, která teda 80 winrate a 3165 uh, Damage. Ještě chytrý, že to je můj pátý nejlepší tank na Damage. A je to osmička? <laughs> Ty švédský Hevinen, no prostě. Sedli jak prdel na hrnec. Uh, takže v této tý sešně padly. V opravdu nějaký pěkný bitvy, přemýšlím, kterou si pustíme první. Uh, můžeme si pustit první třeba tu Normandy, uh, ta je damageově jako nejslabší, ale je to nádherná bitva. Jak připravte se, tohleto video bude trošku delší, ale já si myslím, že tenhle ten tank si fakt zaslouží separátní video, protože pravděpodobně dostane v nejbližších pečích prostě nerv a já chci mít zdokumentovaný, jak strašně opekladivo to bylo. Uh, protože Chirio jsem moc nehrál a nemám s ním uh, prostě takovýhle video, který s, uh, dělám s tím Emilem. Dělám to částečně pro vás, <laughs> nebo z velké části pro vás, ať prostě vám o tom tanku dám nějakou knowledge a já si těma videama jakoby svým způsobem archivuju tu moji World of Tanks kariéru, co se děje, dělo a to a tady. Tak. Normandy je úplně ideální mapa pro tenhle ten tank. Uh, Zapl jsem Superforsage, během ani ne půl minuty jsem na midu ze prostě spodního spawnu úplně bez problémů. a tady bych klasicky už mlátil tanky které by se objevily přede mnou nicméně se tady tak nějak jako nic neobjevilo a já jsem si řekl že budu trošku agresivní což nevím jestli byl úplně dobrý move protože overall ty švédský heveny jsou defenzivní tanky uvidíte v podstatě ve všech těch replayích že jsem byl, tady jsem bohužel dostal nepříjemnou ránu aspoň jsem tomu vz ten shot vrátil Uh, jsou to defenzivní tanky, uvidíte v podstatě ve všech třech bitvách, že jsem se nikam moc jako nehrnul. Ne bohužel, uh, tady jste viděli, tady jste viděli uh, toho Emila, ten armor. Měl jsem nabité gold a stejně byl červený a netrefil jsem uh, tu vanu. A většinou se, se v těch bitvách s těma Švédama chcete uh, držet nějak, u spojenců a hrát to pasivně a spíš jako pomáhat, než někam rašovat. Ideálně využít haldaunu, neprodávat to tady jako já. Nicméně zapl jsem přesnost, možná trošku zbytečně, ale bohužel jsem ještě nakoupil jednu nepříjemnou ránu to je Jachtigra. Takže už jsem, už jsem v podstatě na one tap od toho JT, když roli, ne A tahle bitva zatím nevypadá vůbec dobře. tohle to byla, myslím, nějaká třeba 90. pátá bitné podle mě, ne, kecám, tohle byla 99. bitva s tím Emilem. A tu už jsem streamoval přes 3 hodiny a už jsem jako byl takový trošku jako unavený a nepřemýšlel jsem úplně, takže asi z důvodu uh, jsem to tady na začátku zahrál tak, jak jsem zahrál. Nicméně od teď ta bitva už bude zahraná, si myslím, uh, takřka výborně. Tak, vidíme, že enemy tanky jsou dole, takže já tam nebudu zůstávat sám a zrotuju k těm našim, kde si rovnou budu moct nastřílit pravděpodobně nějaký damage. Využiju tadyhle ten, ten dělík 12 na midu tohle, u toho, letadla, kde můžu hrát hull down. Bohužel mi zajala ta wafla, což bylo nepříjemný a 49 mě nějak jako nechtěla vět. Uh, nicméně se to objevilo KPF. A já jsem se mu hrozně teďka snažil dát prostě klip, Protože uh, jsem neměl damage a chtěl jsem... Prostě chtěl, chtěl jsem damage, už jsem věděl, že prostě tam můžu mít pěkný staty při týstovce, tak jsem byl uh, greedy. Uh, takže se mi podařilo tady KPF dát. Uh, už dvě rány, on mě teda bouncenul. Hmm, Můžete se podívat, kam mě bouncenul. Uh, jsem na bok věže, auto-bounce, neměl šanci probít. A já mám teda teďka druhý kill, score 3-3, 2800 číslíček mám zatím. A oni mají ještě teda Emila, mají ještě Jacht uh, tu 49 a tu wafle. Ta wafle bude ještě velmi nepříjemná. Vši uh, všimněte si, že on celou dobu hraje v tom rohu, jako on to byl, ten, ten waflovač byl hro hrozně zlej hráč, ale ještě mi jako zavaří tuhle tu bitvu. Tady mě myslel, já jsem zabil tu 49 a snažil jsem se tady na tu wafli najít ránu. Co se mi nedařilo, tak jsem se hodil Clip Reload, ať uh, mám tři rány kdyby na mě něco najelo, protože Emil kdyby na mě najel, mám ho na dvě rány, já ty gra mám taky na ránu, Waffle bych taky ustřílel. Tím, že máte docela vysoký barst, těch 960 damage během 6 vteřin, tak to je strašně vražedný. Je třeba smutný, jak je 50 padest, stovka oproti tomuhle tanku, ale třeba úplně hovno. Tady jsem se zapl přesnost a možná jsem tu ránu mohl stihnout, ale já jsem nevystřelil, takže teďka trošku vejistím přesnost, nicméně ten JT udělal chybu a mi se tady podařil pixel shot na vanu, když zajížděl. Takže čtvrtý kill, dopínám si toho, jak ty grás zbýváme teda dva. Uh, proti té wafle a tomu Emilovi uh, s mým Emilem 2, který teďka bamsnu toho Emila, což bylo velmi velmi nepříjemný. A mně se tady teďka povede dát tomu Emilovi krásný high roll, Bohužel, mi zajel. A já jsem se teďka bál té wafle, protože ona je furt někde pravděpodobně. Tadyhle, uh, můžu přestat hejbat kameru, prosím. Ta wafle je furt někde tady. A já jako nechci tu bitvu prohrát. Takže si to odsouvávám hezky na klid, ten tank couvá 20, další brutální výhoda, prostě vy 20, vy z každý pozice odsouváte, se super forsáží zapnutou couváte 28, to je úplně šílený. Takže já tady mám hezky halon pozici, na midu, bohužel ta wafle dopla to Emila, nespotla se. V tenhle moment teda zůstává 1v2, s tím, že jsem od VTčka na ránu, a teďka už se mi trošku klepaly ruce, tady jsem spotl toho Emila, on mě nespot a tady bude hrozně smolná rána. Já jsem ho bouncnu. Špatná rána, měl jsem si ji uh, doměřit a teďka jsem si říkal, to krásno, tak tohle už jako není úplně sranda, ta Waffle ví kde jsem a týpek si pro mě mů, jako mů, může A tady vidíte, prostě Emil v Haldownu, naprosto nezničitelný. Já jsem byl teda taky v Haldownu, takže uh, jsme se jako tak nějak nemohli probít navzájem. A já si říkám, OK, dám si prostě clip reload. Dám si prostě clip reload a budu doufat, že... Ch, mám v plánu teďka najít sem na mit a uvidíme, kde bude ta waffle Wafle se zbotla tamhle. A dal mi 453 heat low roll. Brutální low roll. on má na heatu, uh, myslím si, že 480. Ne, kecám, podle mě více jedno. dal, dal, dal mi prostě mega roll. Teď mě misnul, padl mi penerol na věž Emila, on mě bounce nul, a ještě jsem dal tady dvě krásné clean rány na tu wafly. Tady v, tě, v těch, těch pár vteřinách mi vyšlo úplně, ale úplně všechno, co mi prostě vít mělo. Tím pádem mám teďka 5 stačí mi zabít tu wafly a mám za plus super forsáž, rychle vyjedu kopec, mám v plánu, mám v plánu na něj teďka prostě najet a dopnout ho. Protože by měl být one shot, uh, on je one shot a daří se mu teda dopínat, tím pádem 4900 damage, uh, půlovečka 6 kilů. Uh, takže... První bitva s Emilem v kostce, uh, já si myslím, že bylo ukázáno více, více než dost, jak je ten stroj uh, brutálně silný. Uh, ta wafle naše zahrála něco, ale jinak ten tým jako zahrál 0-0 nic, 1638 base expů jsou hodně těžký MK, potřebujete na MK -ko kolem 1550 base, což je na osmičku fakt jako hodně. Na některé osmičky vám stačí třeba 11, třeba super pershing. Takže to byla první bitva s Emilem. Uh, druhou bitvu s Emilem vám ukážu na průplavu, kde bude docela pěkně ukázána zase ta defenzivita, defenzivnost, defenzivita, to tanku. Uh, Nějaký hezký positioning, využívání haldownu a celkově vlastností toho tanku. Je to teda uh, průplav, najedu si, klasicky jsem k trubkám, já jsem k trubkám, jezdím v podstatě s jakoukoliv hevinou. Uh, tím, že já hraju většinou tanky, které mají depresi, tak mám prostě rád tadyhle ten dělík uh, 12, uh, za který si vždycky hodím hulldown a můžu tady střílet tanky, který, který najíždí uh, takhle na tom enemy crossu. A jakože tam ty tanky najíždí a nikdy se prostě nepoučí. Tady bohužel mi krosl ten, ten léve lvíček a teďka píknul, já jsem mu dal tady jednu gold ránu a zaplal jsem si přesnost, protože já jsem si myslel, že tam bude píkovat jako víc. Což on píkuje, píkuje víc, takže hnedka tady dávám druhou ránu a teď si dávám přebíjet. Škoda, že jsem si dal přebíjet, protože teďka kdybych měl tu třetí, mohl jsem dát tu 34 dvojku, ale to jsem samozřejmě ne, jako, nemohl vědět. Ale zpětně tady to prováhání trošku zamrzí, protože ten výsledek té bitvy mohl vypadat ještě o něco jako trošku líp. Eee, tím pádem já už mám skoro přebyto, těch 21,5 vteřiny reloadu není zas tak hrozně moc. A chci si najít tady ránu na tu wafli nebo toho léva. Což se mi zatím nedaří. Něco mě myslelo, slyšel jsem, slyšel jsem jak kolem mě prolítl granát a před se tady objevila 5-4. Tady mi už bylo tak nějak jasný, že dostanu ránu, Ovšem on nestřílel vůbec do mě, uh, takže já jsem mu tady uh, za, free, za free dvě, Bohužel jsem nakoupil od té waffle a tady mi nevyšel snapshot. Takže uh, opět jsem o 650 nebo kolik HPček, uh, 650, HPček uh, chučí, jsem zahrál špatně tady, uh, tak nějak jsem nečekal, že mě ta waffle píkne, ale měl jsem to asi čekat. No a uh, stále teda jsem tady v, uh, těm, v tom julíku a čekám, čekám na ty tanky. Uh, jestli ten léve bude píkovat nebo něco se bude dít prostě. Leve píknul, dal jsem detrek, uh, on naštěstí neměl opravy, takže jsem mu dal teďka hezky krásně tři rány a wafle teda za čtyři dopnula. Takže jsme se zbavili léva a v tenhle moment já musím souvat, protože uh, ta pět je na midu, to je velmi nepříjemný a viděl jsem, všiml jsem si, že nám dolů k tomu našemu dvojkovému Emil vypušou dvě heviny. Je to ta IS 6 a myslím si, že to bude ten druhý ML. Či? Jo. Tak. Uh, jsem tady teda schovaný za barákama, mám high ground, což je pro mě super pozice, protože oni mi budou vidět uh, velkou část jenom tu věž, což je pro mě úplně ideální. A tady teda čekám. Ten Emil už je tak jako na ránu až na dvě, takže já tak nějak mě jako ho používám jako bait, že na něj ta IS6 najede a já budu za to, za to moc dát klip. Bohužel ten Emil to hraje agresivně, což mi trošku kazí tady ten plán, ho využívat jako návnadu. A teďka vidím tu 34 dvojku, která, která je agresivní na to Emila. Bohužel na to ten Emil zaplakal, takže úplně zbytečně tam najel. Já jsem aspoň strestal tu, tu 34 dvojku. A tady ještě vidím tu i 6 i s tím Emilem, který v oba jedou. V tenhle moment já se musím sebrat a vodit pryč, protože ten Emil, když tejkne tady ten nájezd, na Haldown, tak uh, já s ním neudělám vůbec nic. Uh, tady škoda, že nemám super forsáž, hodilo by se mi trošku rychleji zdrhnout. A skoro je teďka teda 2-4, je to 3 k 5. Mám jeden kill, 3k damage a ještě z té bitvy určitě něco vytěžit. Um, viděl jsem tam to Emila, jak jede potom tom nájezdu, jede špatně, takže já se tady využiju toho terénu a najdu si na ně ránu. A teďka musím zajet, Emil mě bouncnul, a teďka musím uh, nějak tu šestku vyřešit. První ráno naklepávám munici, druhou ráno dopínám is šestku na amorek. To velmi pomohlo s touto bitvou, i s mým damagem, nebudu lhát. A teďka v ten moment, já jsem, já jsem udělal chybu, já jsem udělal velkou chybu. Uh, já jsem jel dopředu, měl jsem zůstat tady, měl jsem naopak si zajít někam dozadu, uh, spolíhat na pomoc od té wafle. Uh, já jsem se rozhodl tak, že zapnu superforsáž, krosnu tady ten kanál a zkusím hrát tadyhle, prostě hull down. Objavlá se tu pět čtyřka uh, a tady, bohužel, já jsem měl opět trošku rozklopan ruce, to jsem aj měl špatně na vrchní plát a uh, tady jsem udělal aspoň ránu. Trošku nechápu, jak to nemohl být track. Uh, ale hold, nevadí. A tady jsem se už měl dát asi dávno přebíjet. A teďka. Na mě jede ta wafle. E ta, e ta enemy wafle. A naše wafle tady stojí on vidí v podstatě tady celý, celý tady ten prostor. Jemu by stačilo nabít jedno hečko, má malý děl, že by se trefil, jedno héčko a dopnout tu wafli. Ne, on se na mě prostě vysere, on, on se na mě s prominutím vysere. Takže já teďka prostě, já mám ještě x strašně dlouho do reloadu. A ještě si najdu tak jako dozadu vysoko, že on mě prostě pošle, že on mě prostě pošle jako ránu. A teď na mě, na mě najde ještě 5 čtyřka ze Takže v tenhle moment já už jsem prostě mrtvej. Chci si dát ještě nějaký damage. Uh, na na mě 7 4, čtyřka. S tím zabít ještě wafly, ale bohužel uh, jsem umřel. Se třema kilama a 5400 damage. Uh, byl to můj misplay, že jsem měl takhle dopředu. Kdybych tady zůstal, mohl jsem tu wafly použít jako bait. Uh, trošku mě to mrzí. Ale ta wafla mě na konci docela prodala. Ale takže to je taková vina, tak nějak trošku obou. Uh, první třída High Caliber mm, 14 base, první třída. Uh, ta wafle teda jako něco málo nakempila, ale zase ten tým prostě 0,0 0 nic. Uh, Teď, když se na tu bitvu zpětně koukám a analyzuji ji, tak mě úplně štve, že jsem to zahrál tak, jak jsem zahrál ten konec. Uh, Ukážu si poslední bitvu, a to je na Middleburgu. Je to moje nejlepší bitva s tím Emilem, takže pokud jste uh, video jako pořád koukáte až sem, tak. Vám jedině dobře, protože uh, nepřijdete o moji nejlepší bitvu s Emilem. Uh, je to, myslím, moje 90. bitva s tím Emilem. Přesně 90., jestli si vybavuju. Opět připomínám všechny tři bitvy hrané na streamu. Uh, pokud máte zájem se zpětně dívat na moje záznamy streamů, tak se rozhodně podívejte na moje video o členství na tomto kanále. Třeba se tam dozvíte něco novýho a mě to, mě to moc pomůže. Uh, Zapasl jsem Super Forsage a samozřejmě na Middleburgu chceme vždycky hrát prostě upper. Chceme hrát vršek mapy, protože to je prostě lepší. Uh, Objevil se tady P120. Jak je vtipný, že mám prostě. Jo, to jsem ještě zapomněl úplně zmínit. Ten Emil má, 19, má 1960 HP, protože uh, má tu OP provizi ty pytle píska, kterých přidávají hápka. Takže prostě. Uh, já mám na tenhle ten malinký OP tank má víc HP, než většina, ne úplně všechny, ale než většina osmičkových heaven. Zapínám přesnost, jsem tady na Haldon pozici, dávám ránu jistrojce, dávám ránu Emilovi. No a mám ještě třetí, takže jsem tady uh, nějak čekal na někoho, 520 si dělal pro ránu. Uh, tím, že na tom tanku vozím přesnost a superforsáž, což je za mě doporučená kombinace, uh, ta přesnost je hrozně podceňovaná. Tak vozím jenom jedné opravy, takže já jsem hnedka z začátku dostal poškozený dílo, který jsem si musel samozřejmě opravit. Takže teďka hraju přes minutu bez oprav. Samozřejmě když hrajete haldown, je tady vždycky riziko, že když animáci prostě nebudou vědět co s váma, tak nabiju H a budou vám to plácat jako do děla. A jako když máte poškozené dílo, tak ten emil už není tak přesný tank. Takže... A tady hraju, hraju opět velmi pasivně, snažil se fokusovat low HP tank super, to pade ovšem zajelo. A tím pádem teďka už je HP, tak ten Emil, který je teďka na jednu až dvě rány, záleží od koho. A já si furt držím full HP, a teďka po, pohoda klídeček, přibím si, už mám 19 damage. Ten nebyl s tím tankem naskakuje prostě takhle, takhle rychle, prostě luskáním prstu. No a teďka teda čekám, ten Emil se na mě radši úplně vysral a radši šel prostě pro ránu do, do toho Borsiga. Enemy Borsig mi dal tady failhéčko. Uh, a já jsem tady docela hloupě na ní zkoušel snapshot. Mm, takže jsem, bohužel tady mám jenom teďka dvě rány v klipu, ale musím si teďka pravděpodobně dopnout uh, tu 520. Nicméně já jsem se rozhodl dát ranu panterě, to protože jsem na tu panteru jako měl clean shot, a tak nějak jsem koukal na minimapu a povod, viděl jsem, že je za mnou ten tiger, takže mě jako nerašnou pravděpodobně. Nicméně Borsik to teďka prodal, ten tiger tam <laughs> najel a umřel, prodal full HP tank za prostě pár ran a teďka zbýváme teda její dva uh, 2v4 to je. Srovnávám. Uh, a teďka na mě jede uh, dragon. Já jsem se mu snažil mířit na pás a ať si ho treknul, otočil jsem si ho a dal jsem mu hečko. Takže tady je docela pěkný play, a teďka na zádech tu je strojku. Tady bohužel jsem musel dostat ránu, ten Emil se neotáčí zase tak rychle, takže jsem bohužel se nestihl natočit. Nicméně, furt jsem se, možná jste si mohli všimnout, furt jsem se snažil být čelně natočený vůči tomu dragonovi, aby mě aspoň von neprobil. Našel jsem si tady první hold down pozici a opět se dostáváme k tomu, jak je ten tak malinký, vy se schováte za každou prostě vyvýšeninku. Snažím se fokusnout si full HP, teda low HP tank, v tomto případě pohyblivý tank, který by mě mohl obtáčet, tím pádem jsem si zabil toho dragona. A teďka prostě facehack. Ta IS3 mi vidí vlastně v podstatě jenom tu věž, nic nesklopí, takže já teďka na něj jenom musím být nalepený a nechat se bouncovat. Ta 1390ka nedělá vůbec nic, hraje celou dobu město a teďka na mě najel ten Borsik. Uh, Nabíjím hečka, musím, musím se ho nutně zbavit, dávám první ránu A bohužel teďka do mě žduchla ta Je 3 dala mi ránu, takže já jsem tu jednu ránu mysnul. Nicméně uh, dal jsem ještě jednu hečku k kotom Borsigovi a ta 13. ho dopnula Teď mám super superforsáž, bohužel jsem dostal ještě jednu ránu A teďka uvidíte tu super tu superforsáž a couvání v akci Já jsem odcouval úplně dopryč uh, z dohledu té je strojky. A ta třináctka to teďka zahrála na konci dobře, že odlákává pozornost. Ta trojka furt chce mě, ale já prostě couvám rychle, já mu vždycky odcouvám, já couvám rychleji, než on jede do toho kopce dopředu. On je teďka už hrozně zmatený, dávám mu ránu. A tady už asi je jasný, co se stane. Dávám mu ještě detrek, ať se mi nějak prostě netukne. Uh, dopínám je strojku, končím bitvu s třema kilama, 5871 damage. Uh, 1580 nabamcováno. Bylo to teda Opět Amendo, uh, High Caliber, uh, máme dvě nuly v týmu, v týmu, což samozřejmě pomohlo. Mm, Týhle tý bitvě taky pomohlo tomu, že uh, ty hráči byli. Uh, ten dragon nebyl úplně špatný, ale ta IS3 byla zlá. Mm, ten Borsik byl taky strašně zlej. Uh, takže ono to pak nějak, tady uh, Kubeš Mirek, ten, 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 ten taky moc nevěděl s tím, tím killem, takže mi hrálo opět skoro všechno do karet v této tý hře. Tak jo, uh, tohle se dá v podstatě považovat za recenzi Emila 1. Uh, doufám, že jsem vám tenhle ten tank přiblížil. Rozhodně, pokud chcete opravdu strašně dobrý tank, vyzkoumejte si ho, než ho nerfnou, protože ho nerfnou fakt stoprocentně v nejbližším peči nebo dvou a uh, pak to už nebude takový kladivo rozhodně. Uh, pokud uh, Samozřejmě ještě já jsem nad tím osobně přemýšlel, tohle je fakt dobrý tank, uh, já jsem přemýšlel, že bych ho obohatil a měl ho v podstatě jako prémiák ale to je na vás. Jenom to takhle tuhle informaci vznáším do éteru, uh, vím, že m, spoustu z vás, ani mě by kolikrát ani jako nenapadlo ob, jako obohatit tank, ale tohle je zrovna jeden z tanků, kde by to možná stálo i za to. Dobrý, tak jo. Já vám moc krát děkuji, že jste tohle to video dokoukali uh, až sem, uh, chci poděkovat všem členům, kteří si, který si můj kanál předplatili, moc vám děkuju, speciálně chci poděkovat Gamíkovi a Brunovi, kteří se zaplatili nejdražší týr, moc vám děkuju, guys. A pokud se vám video líbilo, rozhodně můžete zanechat like, do komentářů mi můžete napsat, co si vymyslíte o tady tom tanku, případně o švédských heavenách. A doufám, že se uvidíme u nějakého uh, dalšího videa nebo streamu tady u mě na YouTube. Nezapomeňte, že pravidelně streamuju. teďka uh, vzhledem k aktuální korona situaci. Tak streamuju každý den několik hodin uh, denně. Takže protože sám nemám doma co dělat, tak uh, rozhodně, pokud nemáte co dělat, uh, stay tuned a čekujte Discord a streamy budou. Mějte se, moc krávám, vám děkuji za sledování a zatím ahoj.